Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme nějakou divnou hru, kterou jsem našel a jdeme hrát. Dneska to video bude asi trošku kratší, jelikož jsem zjistil, že moje prostě nahrávání nemůže být díle než 10 minut, takže to video necháme na nějakých 7 až 8 minut. A jdeme hrát. Jinak, asi chcete mě podpořit, tak stačí dát like, sdílej toto video a můžeš dát odběr. Jinak děkuji za tu podporu a teď mě právě srazí zeď a je, jak jsem mrtvej. Tak ještě jedno. O co vlastně v této hře jde, to ani já sám nevím, prostě máme se dostat nakonec za tou stěnou a tam prostě něco je, nevím co, co je tak důležité tam je, ale tam prostě něco je. A teď jsem se právě zasekl, vlastně nevím o co, tak se musím respawnout, jaj, se stává. Ježiš. Tady bracha hraje na Xboxu, tak to omluvte, prosím. A jdeme hrát. Dobré, je to v pohodě. A já se bojím, že to ve stínu přejde do tamtoho. Ale asi možná stíhnu, nevím. Jdeme dál. Jdeme hrát tuhle tu hru. Pokud no, tady už jsou tři, tak to nedáme už. Pokud tam prostě budou čísla, tak už to znamená, že už ta se jede. Oh, tak to bylo. Jsem vypadl z mapy. Jaj. Tak jdeme hrát ještě jednou tuhle tu hru. Je to strašně těžká hra, jelikož prostě... vy nevíte prostě, kdy ta zeď jako přijede. To je ten problém hlavní. Nevím, proč tady jsou všichni tak zpomalení. No. Tak, teď co nejrychleji spůjdem, rychle. Jedna se přejede, ta zeď. Tak, jsme tu. Jinak se omlouvám za všechny ty lagy, protože mám taky slabší počítač a jako on má to jako docela nerozjede, tak se omlouvám, když tak. Já si asi počkám, než to zeď projede, protože nechci riskovat. Já si kouknu, kolik minut natáčím. Ok, 3 minuty, tak to je v pohodě. Tak, a už to jede. Když to zmavne, tak většinou ta zeď už jede. A máte tak 3 sekundy na to, abyste se zachránili. Tak, tady vidíte. Je to zeď tady přejíždí furt. No tak tam je ten body, to asi trošku umře. Jaj. Nesmíhy je vylíze. Tak jdem. Teď nevidím na cestu, no. Už vidím. Až to stmavne většinou, tak prostě, jak jsem říkal, tak to prostě začne vidět. No a mám taky pocit, že už to zase jede. Tak já se tady schovám radši. Tohle. Příště si můžete klidně v komentářích hlasovat, co budete chtít dát za další hru. A neby to byl... No, dobře. Když jsem prostě žádnou hru nenašel, tak jsem chtěl zahrát tady tohleto. A jo, je. Tak jsem asi mrtvej. Dělej, dobře. Užím. Jak ukáž, je tam. A teď to padá zpátky. Dělej. Dobře. 3, 2, 1, teď. Jdem. Teď už jsme co nejrychleji. Přejít. Tak jinak prostě to přejde a už jsme zase na konci toho, kde jsme byli. Jinak nevím, co je prostě na konci, protože jsem to ani jednou nedohral.
Takže tak. A nevím, asi to stihnu dělat té druhé. Asi ne. Jep, už je to smadlo. Tak rychle do toho. Teď si počkám, než to projde. Počkej, jsem smadlo. Aha, já myslím, že... Počkej. To nevidím. A je, tak, nic no, jsme mrtví, jaj, to nekontroluji, no. Tak jdeme dál, takže zase teď projede furt, jdem, máme šanci. To přejít, co je tady za stát třeba, co tady můžeme koupit? Ukaž. Epixus. Mně by jsem si koupil nějaký skateboard. Tak to třeba. Můžu si ho ekupnout. Ale proč tady není? Kde je můj skateboard? A je. Rychle zalez. Jo. Dobré. Tak, teď si počkáme, že ono to zase projede zpátky. Bum. Tak a jdem. Aha. Tak to jsem nevšiml si. Jsem myslel, že to jede poprvé normálně. Wow. Tam se hned spustí někdo. A teď asi všichni zemřeli, cože? Já nechápu, kdo to mohl takhle čekat. Děkuji. Slodina. Aha. No, a proč to tam nemám? Řekni. Šestkrát více spít. Aha. Počkej, kde to jsem? Mám tady ještě. Teď to pojede, už to vidím. Jak naschlo. Jasně, to radši se schovám tady. Se vysmrkám, tak mě omluvte. Jo, já jsem to čekal, že to projede. Jaj, chudák. Ne! To je karma. No, tak to už vím asi, jak pojmenuju tohle video, možná. Ach jo. Kde to pojede zase znovu? Už to vidím. Ok, tam ne. Dělej skateboard, spawní a jedem. Takže to nemůže. Já můžu. Jedem. Jsou to takové čítování trošku, ale to nevadí. No, ale já tady, to je ten problém. Já tady nevím teď. Yes, jo, v pohodě. A teď tady musím otočit. Tak, a jdem. Teď to pojede zpátky. Můžeme je jít? Asi jo. Ne! Co dělá? Proč driftuje? No to je asi nejdále, kam jsme se dostali. A už to zase jede, rychle. Ne, dobré, ne. To je strašně těžké řídit to skateboard. Kolik natáčíme? Já se potřebuji jenom kouknout. Asi, no, tak tady asi ukončíme naše video. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak dislike. A zatím čus.